Máš volný pokoj. 5 orénů. Co ty na to? Hledáš něco? No dobře, pojď dál. No dobře, pojď dál. Hledáš něco? Tak já půjdu.
Co chceš? Musím si s tebou promluvit o salamandře. Tak si pospěš. Když se ptám na salamandru, tví lidi se vždycky rozklepou. Protože salamandru nemají rádi. Tak jako já. Vyřizování účtů v podsvětí. Chápu. Ještě něco? Proč jsi kontaktoval zaklínače Berengara? Co je ti do toho? Byl to můj bratr. Vypadám snad jako kurva? Ne. Tak proč se mnou chceš vyjebat? Tak ještě jednou. Co je ti do toho? Byl to přítel. A je možné, že se o jeho zmizení postarala právě salamandra. Berengar se zapletl se salamandrou. Jak se říká, přátele si drž blízko a nepřátele ještě blíž. Zmizel v bažině. Kokstín najal jednoho z mých chlapů, aby ho našel, ale pak zmizel. To je všecko. A teď vypadni. Tví lidi mě napadli v lazaretu. Cože? Já je tam poslal, aby přivedli jednoho z nás. Nevěřím ti. To je mi úplně uprdele. Takže menší nedorozumění. To s těmi tvými lidmi mě mrzí. Život je svině. Každej nakonec chcípne a teď vypadni. Nemám žádný důkaz, takže prozatím jsi z obliga. Díky moc, ale nemysli si, že se ti budu plazit u nohou. Jestli toho Javeda najdeš, chtěl bych o tom slyšet. Jestli najdeš jeho nebo někoho z jeho lidí, chtěl bych si s nima promluvit. Rytíři byli nádherní jak sochy. Mrzí mě, že se Promiň, zamyslel jsem se. Promluvme si o salamandře. Hmm. Určitá fakta naznačují, že jsi ve spojení se salamandrou. Jaká fakta? Ten zraněný ze salamandry se o tobě zmiňoval. Ten člověk? A proč by neměl? Vždyť jsem si ho najal. K čemu ti byl?
pomáhal mi s experimenty. Vůbec jsem nevěděl, že patří k nějaké tajné organizaci. Jasně. Destiloval ti tady pátou esenci a drtil na prášek kámen mudrců, co? Chránil mě před salamandrou a vyřizoval různé záležitosti, riskoval kvůli mě život a tvůj sarkazmus na tom nic nezmění. Je mi z očí bezcitný mutante! Já ti věřím. Mám podezření, že po lidech, které jsi snajel, jde salamandra. Nemám tušení, kdo po Berengarovi šel, ale já s tím nemám nic společného. A neskoušel si ho vehnat do pasti a předat ho Hazaru Javedovi? Nebuď hloupý. Kdybych pracoval pro salamandru, nedopustil bych, aby mě něco spojovalo s Berengarem. Ty tvoje idiotské výmysly urážejí mou inteligenci, vypadni. Já ti věřím. Ještě nevím dost, abych se mohl rozhodnout. Změňme téma. Dobře, nesmíme ztrácet čas. Až toho zločince najdeš, rád ti pomůžu. Teď ale zpátky do práce. To byla urážka, zaklínači. Elfové a trpaslíci musí bydlet společně. Ti zakrslíci jsou špinaví jak prasata. Ztrácím čas. Všichni se zbláznili. Co je to za smrad? Bohové, dejte mi trpělivost. No tak kurva jak? Uděláme kšeft nebo jak?